Ahoj lidičky. Tady je Matýsek a Bozy. Bozy je moja ségra. Já jsem Matýsek, ale se to takový divný. Ale radši uděláme to divný. Divný je to... Bude to spíš srandovný než divný. No, spíš srandovný než divný, no. Tak si dám spát. Tak jo, tak první musíme dělat, že spíme. Ej! Tak lidičky, máme to zastavit. Za chvíli už bude ráno, ale teď je furt večer. To je jedno, vstávej, je budík. Oblíkni se, je 4. Teď večer taky. To je jedno. No, už jsem mu proč. Ne. No, Hej, ale ty jak stojíš divně pro mě. Ty stojí táta normálně. Ukáž? Táta. No, jak tě vidím tak divně, to je jedno. No tak pojď, no. Čekej na. Dělej. Já si to udělat. Já si to umít. Obračej. Tu na záchod. Dělej. Dobrý. Konečně. Já budu jít auto. Ne? Ty nemáš řidičák. Aby si byl frajer. Je, dík taky. A dáme to takhle. Dáme to červený jako subscribe, jako odběr. No. Až prescribe. Please subscribe to my channel. Pojď. Tak jo. Já jsem učitel, jestli jsi nevěděl. Tak a já ti musím dát tohle. Co si to dávám, panebože, počkej. Teda. Za chvíli se přijde paní učitel. Papáš to taky, Týno? To. Já bych chcem ještě. Už není. Jej, přestaň se přejídat. Jo. Když budu v klidu, tak já řeknu, že asi napít. No, tak je teď matika. Ano, Matýsku, co to máš v ruce? tak tady máte. Vlastně to jsem vám chtěla dát. Pane. Jako on se myslí, že to je fakt učitel. A to není. Jo. Děkuju, Matýsku. Tak. No. Tak jak napsat plus. Volám. Tak on teď nemůže jíst. A on si však dneska. Tak on si šíše dneska. Matýsku, No? ty jíš? Ne. Jenom tak já. To je příjemný. No, dobře. Já tady napíšu diktát a ty to píš do sešitu. Jo, tak čekaj, si dám to. Tašit. Čekaj, si to musím. Tak jo, už to mám. Joj. Proč mi to nejde pryč? Tak, dobrý. Teď jsou to samý kostky. Tak. Matýsku, ty jsi sprdl? Ano, teď je to zdravý, ne? No. Tak odešli tady klidně okno. Aby to tady tak nesmrdělo. Dobře, no.
mám to. Já to celý přečtu a ty to budeš psát do toho sešitu, ano? Ano. Matýsek je malý kluk. No. Dejte mi odběr. Proč se Matýsek pokakal? Matýsku, přestaň prdět. Tečka. A jinak já jsem si spletl, že tady je nahoře matika, ale teď je čeština, takže jsem si to spletl. A teď napíšu, počkat. Ahoj. Tak jdem. Jdem. Já už zvoní konečně. Tak jdem asi na další. Kdo to je? Oni jsou někdo tady ve škole. A další je chemie. Tak já si tady tam kšín. Jak se má dát kšín? Ty musíš být student. Co je student? Jako tohle. Tak si připrav chemii si připrav. Já si jdu tady připravit. Už jdu, pane. Tak. Počkej. Pojď. Nemůžu tady číst. Tak, můžeš. Spoj červenou za zelenou. Ano. Už to máš? Ano. Ukáž. Hustý. Já se na to kouknu a pak ti to vrátím a když tak ti dám nějakou známku. Ano. Pane. Wow, tak to je dobrý. Co pak ten pan dělá? Dobře, Blíží. to je jedno. Tak máš zpátky. A já jsem četl na Google, že si to můžeš vypít a budeš mít nějaké schopnosti. Ale nevím jaký. Tak nevím. Tak. No. Ahoj, já jsem Stanley Sword. Kdo pak jsi, pane? Co to bylo? Já jsem byl Spoj Stanley. modrou se žlutou. Jo. Vypadá to hustě. Dělej. Jo. Pracuj. Už to mám? Jo? Tak ukáž. Musím na to kouknout. Já asi nevím, jestli plouvaju. Je mu v poho? To je jenom na počítači. No. No. A koukal jsem se, že to nemůžeš špít, protože pak můžeš být zombík a to přece nechceš. Ne, pane. Nashledanou. Prosím, Ty jsi táta? ne. Jako jo. Teda jo. Ty jsi celou dobu myslel na tom. Je oběd. Oběd! Já si dá úplně všechno sladky, ale ne jablíčko, něco takového. Já si dám jablíko. To už to bude mít.
A tohle. Tvojí. I banán. Jak mu řekne pak? Čekejte. Ty. Proč máš všechno sladký, Matýsku? Nevím. Takhle míš i doma? Ano. Ještě jsi mi to nikdy neřekl. Matýsku, pamatuješ, jak jsem ti dával ten trest, že... za co to bylo? Že jsi mi ukradl peněženku a utratil si všechny peníze a ty peníze byly na dovolenou. Prosím tě, to máš na celý tvůj život. Tak proč jsi vzal ty bramburky? Že už tam ani nejsou. Ty jsou Jo, ještě. Tak to je jedno taky. A nebo že to je jedno. Víš co, jak je beru? Pojď už. Taky. Jdem domů, nebo nejdem domů, ale vím kam jít. Tam budeš, uvidíš, to je naše, ne? Ano. Jo. Pojď už. Já jsem nabil čistou vodu. Nevím. Jo, že mám čistou vodu. Jak takhle pije. Ono čistá voda mi úplně chutná. Jo. Dobrý? To je, A co? uvidíš. Aha. Já se potřebuji prdnout. Matýsku, proč furt prdíš? No, ale je to zdraví. Dobře. Ty nechceš tohle dávat na YouTube, že ne? Dávám. To jste asi neměli slyšet. Tak pojď A to tady. zase fakt. Matýsku, Ano, už jdu. Co to je? to je Halloween. Halloween. A co tam vevnitř děláš? Taky. Velký schody, jak vidím. Wow. Prý tady straší. To pryč, jak vidím. No, je to strašidelný. Hele, koukej. Ja. Hustý, ne? Co to je? Já nevím. Ježiši Maria, já nemám baterku. Počkej, já jsem si ji tady někde schoval. Počkej. Víš, co to je? A tahle baterka vydrží dlouho, takže dobrý. Já nevím, co to je. Fuj. No. Jdem nahoru. Tam jdeš. Pojď zpátky. Pojď si to aspoň užít. Je to hustý možná. A my se ztratíme. Vždyť tady je nahoru. A. Já ne... Jo, dobrý. To bylo hustý. Tady umřel někdo. Hele, taky? No. Já si už jet. To nevíš. Kdo jsi? Pane? Dobrý den, já tady dávám sladký protěky. Já pro vás dám písničku, když vám matka na to hydro. Budete mít pak bombu. Hele, ale vypadáte úplně strašidelně. Tak pojď, Ale když to ukradnete, tak ahoj. Nemusím vám to říkat. Ahoj! Ale pojď to ještě tady prozkoumávat. Tady, Matýsku, budeš bydlet. Matýsku, ještě tady nikdo není. Kde?
tady jsou samý postele. Tam jsme byli. No, tak Taky už tady nechci být, je to přitom zašidelný. Taky. Vypadá to tam strašidelný. Ježiši Maria! Ty jsi udělal bouračku. Ne. Počkej. Ja. Ne, Počkat. já to pomohnu. Já umím pomáhat. No nejde. Tak jak to já... Radši do toho nelez. Dobrý. Nelez do toho radši. Co děláš? Švejka. Matýsko, já ti doma něco připravím, ale je to hodně dobrý. Je to náš dům. Jo. Ano. Jo. Konečně. Zůstaň tady a nekrkej mi a zůstaň tady, jo. Já ti jenom tady... Mohu se schovat. Tady jako ho neuvidí. Tak už řekne, Matýsku, kde jsi? Pak. Matýsku, kde jsi? Matýsku! Matýsku! No, Kde jsi? já už nevím, jak se tomu říká. Tady? Tak mu ho najde. Matýsku! Tam není. Matýsku. Pojď za mnou. Já se bojím. Tady pojď. Tady jsem tě připravil, aby si cvičil. Už si... Ale jsem přitom malý dítě. No, ale já tady taky cvičím, vidíš? Tohle jsem ti sem dal, tohle jsem já používal. Hele, koukej, jak se to dělá. Počkej, jak se to dělá. Ježiš. No. Já už můžu. Počkej, tady vezmi 50, 50, No, tak to cvičím, tak je tady zamknu. Za hodinu přijdu, já tady jenom zamknu. Ano. Tady. Už to nebudu být. Jak on bude spát? Já si oblíknu to pyžámka. Ještě tam chodí. Tada, chipmunk, beberka. Já jdu tady na to moje oblíbený. Tady. Kde to je? Teď může jít do pokoje. Asi tohle. Já jdu asi do pokoje. Tak. Matýsku. Matýsku, ty si myslíš, že tě neuvidím? Matýsku, skávej! Oblíkej se, cvič. Já budu tady s tebou cvičit. No, úplně lehký. Koukej, co můžu, ukáž můžu. Koukej, já můžu takhle. Halo. Já můžu obojí Na to dělat. teď se nedělám. A to je pak lehčí, aby si nebyl tak tlustej. Chápeš? Co to se děje? Co se stalo? Tak
Takže lidičky, chcete už to zastavit? Už začít, už nebude dolů. Pojď taky dolů. Řekne mi něco, ne. Takže. Ahoj lidičky. Dneska... taky. Hele, ahoj lidičky. Dneska jsme udělali druhou bohatku. To jste viděli asi. A když jste to neviděli, musíte si podívat na naše videa a podívat, co jsme tam natočili. První tohle jsme brali a pak tohle. Pak takový druhý video. Ale předtím asi se myslí, že žval táta. Ale tak... Já jsem nežval. Žval? Tak jste si to užili? Jo? Napište do komentářů. Ano. Tak ahoj. Taky Naschle, bye bye. Bye bye. Čau.